Ahoj děti, řeknu vám, že to, co teďka dělám, dělám úplně poprvé v životě. A vy to máte taky školu na dálku poprvé v životě. Tak si navzájem budeme držet pěsti, aby to dobře dopadlo. Dnes se budeme učit písmenko velké ko. Vy ho už znáte, tak si teďka ho prohlédněte a řekni začátek písmena k čemu je podobné. Jakému písmenu? Správně, je to velké psací I. Ten druhý koneček, když se přeneseme do matematiky, tak je něčemu také podobný. Jo, jo, už to slyším. Je to zobáček od našeho ptáčka, který má neustále velký hlad. Ale děti, ono to není ani I, ani zobáček. Takže pojďte, jdeme na to. Se mnou obtáhněte si začátek. Šikma, čára, nahoru. Oblouček, dotknu se linky. Šikma, čára, dolů. Posadím na linku a mám začátek. Nyní začínáš pod linkou, mírně šikmá nahoru, oblízneš linku a vracíš se a chceš se opřít o záda písmenka. Jedeš, opřeš se o záda, vyjedeš nahoru, uděláš kličku a hodně šikmá čára pohladím linku a podám ruku novému písmenku. Teď ti ukážu, jak se v tomto písmenu schovává tiskací k. Ivo, pojď ke mně. Vy ho tam už mnozí vidíte. Takže děti, tady podívejte se. Je schované to velké tiskací k. Podle toho si psací zapamatujete. A jedeme ještě jednou. Připravte si prstíky. Máte? Tak můžem. Začínám asi tak. Jako u písmene N, nebo M, nebo V, nebo malého, nebo velkého I. Šikma, čára, nahoru. Oblouček, dotknu se pomocné linky. Šikmá čára dolů, pohladím linku a vyjedu nahoru. A teď ta druhá část je hodně těžká kvůli té kličce, ale vy to zvládnete. Tak, jedu mírně šikmá nahoru, pohladím linku, kousek po té lince, jeď. Šikmá čára. Podívej se, že ta šikmá čára končí kousíček nad polovinou. Nyní kličku. Takže vyjedu kousek nahoru a vracím se. Podívej se ještě jednou. Dotknu se zad nahoru. Vracím se, šikmá čára. Pohladím linku a podávám ruku dalšímu písmenu. Takhle si to pěkně vyzkoušíte na velkém papíru. Každý z vás se pokusí si napsat takových 15 velkých K. Když se ti to bude dařit, můžeš si otevřít písanku a začít psát do písanky. Každé písmeno si ale nejdříve obtáhni. Napiš si nejdříve dva řádky, prohlédni si je, vyhledej si písmeno, které se ti povedlo. Když se ti nějaké nepovede, nevadí. Když se ti jich nepovede víc, vem si znova papír a zkoušej psát znova na papír. Já vám věřím, že to dáte. Dali jste to vždycky a dáte to i teď. Takhle vám držím pěsti a jsem s vámi. Tak ať se
se vám to daří.